něco věci posuzují, protože tady je právě obecný zájem na ochraně soudních rozhodnutí. A tady není posuzují ani soud, ani soudce, ani to vůbec ne. Jo. Tady vás vše povinno, a já bych vás, kdyby tam nedokonal se posuzuje, tak bych vás připustil jako veřejnou. Prosím vás, zavolujte předsedovi soudu, já jsem mu žádal o to, aby tohoto jednání bylo přítomné. Ale jsou se pokud voláte justiční sáč kolem mě a dobrovolně odcházím. Já vás tady neznám, kdo je justiční sáč. Tak v tom případě na ní počkám. Udělný, prosím tě, plnou moc do protokolu, aby byl můj mocněný pošel. Uděluju panu Luboši Paterovi plnou moc do protokolu, aby byl zmocněný z této směřeci. Tím uvaření výkonu, že to bylo rozhodnutí prakticky. Já vám soudu na vědomí, že plnou moc přijímám. Já jsem ještě začal zahájit hlavní řešení, jo, a tam si reflektuje, že pan Jiří Vás není poškozen. Je vedený záznam, to je důležitý. Pane předsedající, můžu se zeptat, jestli je veden záznam z tohoto jednání už? Vy se nemáte na to ptát. Pane Bařek, já mám určitě pokusit na to tím. Já bych vás to připustil, že tam nebudu na to kreslovat, že to je tam nechal. Víte, že se to komplikujete? Čím to komplikuju? No, víte co, já musím tady hájit zájmy této věci obžalované, naši bývalé patrky. Obžalovaný mám už obžalovaný. Tedy já nemám důvod mu nevěřit. Ty obviněno, ne? Proto vám si dělat, máte si... Tím pádem na tady mám vlastní zástupce, jo? Tak já to je důležitost, ale jako poškuzují vás ve předpřím, prostě to prostě se vyvíjíte, to je váš milý právní názor, ale to se máme vysvědovat na druhu. Je už jemu víte, tak jenom vlastně posudku, nebo jaký mám výsledek. Ve vaší desi věci, je zářecký posudek, kde vaše osobní přítomnost působuje poškuzené. Toto tady ponechávám svého právního zástupce, nebo posněnce. On si má se jako... Ale to jsou vždy spoužené informace. Pane soudce, myslím, že přesný právní předpis přesně upravuje, kde sedí poškození a je odmocněné. Ne, to trestní věci nejde. Každé trestní věci, kde je poškození, kterému byla způsobena materiální nebo morální škoda nebo újma, tak má právo strany trestního řízení. Je to jeho věc. A každý podle ústavy a listiny základních práv a svobod má právo, aby jeho soudní věc byla projednána v jeho přítomnosti. Pan Blažek mi udělal plnou moc řádně. Já jsem ji řádně přijal. Tento úkon byl učiněn ústně do protokolu. Takže ho musíte respektovat. Tak mi ho předejte. Můžu tam jít. To je dobrovolné, to vidíte. Ano, jasně. Ne, to bude. Už má zmocněnce, to je jako. To je v pořádku. Mám jí s tebou, Jirko? Mám jí s tebou? No vidíte, spolupracuje. Pane předsedo, máme tady hodně sumu, aby venku, jak chcete. Já myslím, že mám pražení, nebo já to mám. Dobrá. Ale musím se dělat. Musím se dělat.
státního zástupce, ještě, žádám soud, aby odročil jednání a umožnil navštěvovat soudní spis. Co ne? Já sám, přesně se to usvědčení, nejste přizpůsobili tu poštu za Prahu. To se týká pana Jiřího Blaška, narozeného 7.3.1971, několik jeho práv udělit plnou moc zmocněnci a práv zmocněnce. A já jsem zmocněnce, to dostatováno. Takže soud vyzývá, aby mi umožnil uplatnit procesní práva zmocněnce poškozeného, tedy základní procesní právo, být i přítomen hlavního líčení. Já vám, pane Tata, opakuju, že jsem rozhodl o tom, že pan Blažek není poškozený té rozhodnutí věci a nepřísluší mu procesní práva poškozeného. To nerozumě, co? No to rozhodnu já. Vůle zákonodárce. Vůle zákonodárce je taková, že každý, komu byla způsobena materiální škoda nebo újma na právě, je osobou poškozenou. To upravuje trestní řád. Nezávisle na zlovůli soudce. To není má zlovůle, pane Patera. Takže jménem poškozeného já jako jeho zmocněnec vnáším také námitku podjatosti předsedy senátu a senátu. A žádám zároveň, aby případně o veškerých vašich příkazech, zákazech, rozhodnutích rozhodl i senát, které se týkaly toho průběhu dnešního ústního jednání nebo hlavního líčení. Takže pane Tata, jak se sednete? Sedím tak, jak upravuje zákon. Já vám říkám, že nejste poškozený. Vy jste asi poškozený. Nerozuměl tomu, že jsem podal námitku po podjatosti předsedy senátu a soudců. Vy jste tomu asi nerozuměl. Takže ještě jedno. Podávám jako zmocněnec poškozeného námitku podjatosti předsedy senátu a soudců. Předseda senátu se jmenuje magistr Roman Čonka. Přísedící soudci porušují přitom zákon, protože nejsou řádně označeni jmenovkami. Tato trestní věci rozhodují pouze jako samotnou, co si byli na odchodu podle trestu vaší. Tak tady nemají co dělat. Vybíhání té mě za tlická, tak mám co dělat. Tak tady sedí nějaké osoby v taláre, které údajně nejsou soudci. Pane soudce, zavoláme policii, ať to tady vyšetří. Ano, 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 vy porušujete zákon, nechte nás byl všecky. Tohle už není legrace, a vy tady sám se dopouštíte trestného činu. Pane, vy nevíte, co děláte. A to normálně, dělujte. Proč na stolicích sedí další osoby v taláru, když této věci nesoudí? Zavolejte policii, pane předsedo, okamžitě. Vy nejste samosoudce. Nejsou označení. Vy provádíte zákon, nejste zákon sám. Do věci zřejmě zasahovali, protože jste se s nima bavili, když já jsem ano. Si přebíral to rozhodnutí. A my jsme svědkou. Předával občanský druhá. Je tady dostatek, že... Předal jste usnesení. Zavolejte před 158, pane předsedo. To znamená, ještě policie neskončila předchozí věc. Mám tomu rozumět tak, že neskončila předchozí věc. Já jsem panu Blaškovi předal to usnesení. Předtím, než paní obžalovaná v té jiné věci poškozená. Má díky němu zdravotní tomu pediace. Kvůli mě. Ne, kvůli panu Blaškovi. Proto jsem zavolal do Vidic, aby mu přijal to usnesení. Pan Blažek je venku. No ano. A to znamená, když se nejedná, ono se nejedná, vy rozhodujete, ono se jedná. Jsou tady jiné osoby, ono se jedná nebo nejedná. Vy mě vyhazujete, když se nejedná. A když jsem nečetl počát, mě vyhazujete justiční stráž. Protože tady si děláte své soudní procesy. Protože tady děláte vy, zřejmě. Takže před zahájením hlavního líčení a vnáším námitku podjatosti, pane Čonko, vnáším námitku podjatosti soudce magistra Romana Čonky, předsedy senátu, v této věci. Ano. Dočkáme příchodu policie a toto vyšetří. Ne, zavolám, počkáme na policii, pane předsedo. Ale já tady mám nějaký právo. Já to chápu, já jsem taky přišel na obecnou soudu, tak já... Ale teď mám přeci nenařizuje. Ne, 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 zavolejte 158, pane justiční strážce, opravdu. Zavolejte 158, je to, tak to jde na tom zájmu. Nechám vyvést všechnu pozornost. Počkejte, tak já zavolám 158. Dovolte...
Já jsem mocně poškozeného trestní věci obvodního soudu pro Prahu 6. Vyslovené značky CT160 máme potřebu, aby mi policie ochránil, protože soudce magistr Roman Čonka nechce připustit moje procesní práva. To je, protože teď se koná hlavní líčení. Já teď zastupuji pana poškozeného. Soudce mi v tom brání. To je hrubé porušení ústavy a ústavy porušení základních práv. Ano, soudní přímo, ano, přímo soudní svým při hlavní líčení. Byla řádně udělena plná moc, mě osob jasně vytřijal. Policie to má vyšetřit, odejdeme, tak opustíme místo. Ne. Tady se stal trestný čin a my to tady ohlásíme. Ano, přesně tak. A jsme nezávislá veřejnost, víte. A bez ústavu na místě, co chcete. Žádáme se, co chcete, pane Patera. Já žádám o úspěš protokolu jednání. Vy nejste poškozená strana. Jsem mocně nepoškozeného. Tady není poškozený. Pane soudce, máte povinnost podat vysvětlení policii, tak tady prosím počkejte na policii a podáte vysvětlení. No budete. My musíme podat vysvětlení a vy taky, pane předsedo. Pane důstojnice policie mě oznámila, že to teda bude řešit, že jsem jenom. To řeší. Tak mi vydejte ten protokol. Ale vy jste podezřelá osoba, pane předsedo. Vybráníte důvodní práv? Ne. Jak to, že ne? Vydejte mi tedy protokol. Pane Čonko, víte co? Vydejte mi ten protokol. Kam utíkáte, pane Čonko? Babilci utíkají. Vy se nás bojíte? Vy se bojíte práva? Vy se bojíte státní policie? Pane soudce, Romane Čonko? Tak se bojíte, jak tady držte na podání vysvětlení. Utíkají ty, co se bojej. Ty, co se nebojí, tady sedí jako my. A vy jste podezřelá osoba, máte povinnost podat vysvětlení policii. Pane soudce, vy jste měl hájit právo. Vy nejste výjimka. A ho porušujete. Ještě se bojíte za to, že ho porušujete. Pojďte prosím vás ven, už tady jste někdo není. Počkáte sám na venku na policii. Já nevím, tady je nařízení nějaký další jednání. Pan to přece neukončil, tak jako to přečí. Já neukončil, nemáme protokol. Řekl, no tak já to chápu, no tak si to pak vymožte potom přes policii. Když to chápete, čekáme na ten protokol. Tak si to vymožte potom přes policii. To necháme na zmocněnci tady, to bude nejlepší. Vydáme si video záznam tady z toho. Můžeme potom poprosit o video záznam? To se domluvte s policií. Podáme policií? Já určitě na záznam služební policie. Ale to je přece. Ano, ale říkám, že záznam může porušit, akorát to jenom vlastně. Jo, no, předsedu soudu dáme stížnost, tam podáme
Žádnou záznam, kde záznam.